Starter Karel Bělek si rovná pole a v tomto okamžiku bylo startováno se na hotelu Balaška. Rovina čtvrté kategorie na derby distanci 2400 metrů odstartována a poprvé kolem tribun vede pole Jaromír Šafář. Sedle bez boxu na druhém místě pracuje Fantasy. Zbýval jí Michelangelo na třetí pozici, ale teď tam obíhá, dostal se před něj Kadmen. Ovšem Milan Zatloukal, švýcarský šampion, nechce Kadmena pustit dopředu a výrazně tam drží, takže Rája se dostává zpátky na třetí pozici. Ve druhém sledu začíná dostih s Perou, je tam také Quest Royal. Na posledních dvou pozicích jsou aktuálně Wimbledon a Diamond Race. Takové pozadí na protilerovině, ovšem tomto dostihu čeká pole skorce 2400 metrů. Není kam spěchat, na špici se mezi tím dostala čtyřletá Fantasy. V barvách staje Havlík Mahouš s Michalem Machem, ten odvodil už úvodní dostih sedle Cima. Fantasy první zhruba délku za ní je s Perou, ten se tam tedy také výrazně z toho druhého sledu dostal dopředu sedle s Vendulou Korečkovou na třetím místě, zaparkovaný Best Box do cílové roviny, ale ještě zdaleka ne domů, točí na čtvrtém místě Michelangelo, zvenčí naopak Quest Royal, mezi koni ukrytý Cadman, také Wimbledon a na poslední pozici veterán Diamond Race. Za vašeho potlesku se koně dostávají opět k cíli, čeká i poslední okruh tohoto dostihu. Fantasy už pouze délku před Sperovem, na třetí místo si polepšuje Kateřina Hlubučková, na čtvrtém místě číhá Rája, ukrytý bariéra, už tam přistrkuje Michelangelo, snaží se dostat blíže špici. Bez boxe Jaromír Šafář zachycuje nástup koní před sebou, za sebou má naopak ještě Cadmena, Wimbledona a Diamond Race. Teď už se jezdci opírají do svých koní a snaží se teď do kopečku získat co nejlepší pozici. Jsme v závěrečném rozhodujícím okruhu s Perou, zhruba půl délky za ním Fantasy, ale na vnější straně dráhy tam tlačí dvojce Quest Royal a Michelangelo. Pátý už je Cadman, který se dostal před bezboxe, v kontaktu ještě následuje také dvojce Wimbledon a Diamond Race. Koně vyběhne na kopec a jsou v oblouku před cílovou rovinou. Sperou odráží nápor soupeřů, Sperou délku za ní Quest Royal, třetí Cadman na čtvrté pozici Fantasy, Michelangelo odpadá na páté místo, za ním ještě bezbox, koně jsou v cílové rovině. Sperou se brání nápor soupeřů, Sperou pole bariéry a teď přichází s náporem zvenčí Quest Royal a Cadman, Cadman, Cadman a Quest Royal bojují o vítězství, Sperou je poražen, Michelangelo bezbox, příliš daleko zadu, bude to Cadman nebo Quest Royal, Cadman, syn Normana vítězí touto rozku, Cadman a Milan Zatloukal první, Hlubučková a Quest Royal druzí, na třetím místě Sperou a tabuli dotvořili ještě Wimbledon a Michelangelo.